já jsem Zero, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady budeme mít, nebo tady máme další komentovaný replay. A tentokrát to bude s jezevcema. Máme tady double jezevce, v chatě mám pana Vojtěcha Nováka, a.k.a. pana Grosbera, a.k.a. Forever Green, aneb, jo, měňte si furt ty nicky. Každopádně, vy co chodíte na streamy, tak Vojtu znáte a hrajem s ním, nebo hraju s ním chaty. A většinou se nám jako fakt hodně, hodně daří a z memu máme spolu takový mím, že prostě když spolu hrajeme, tak je pro nás nejlepší desítka Badger. Když jako Badger je obecně považovaný jako za jednu z nejhorších desítek, protože jste pomalý prostě. Je to prostě bída ten tank, opravdu. Ale! Je tady obrovský ale. Když ale vezmete dva Badgery do chaty, tak je z toho něco úplně jiného, protože najednou, vy když hrajete toho Badgera, nebo takhle, Badger je hrozně závislý na týmu. Tím, že jste pomalí, tak prostě pokud vám prostě spojenci ujedou, někde chcípnou a vy s tím neuděláte prostě nic. Ale když jste dva, tak za prvý máte v součtu přes 4k HP, teda kdo tam vozí armor. Za druhý máte ten armor, takže jste schopni se nějak pokrývat a máte prostě dvakrát, kolik máme, 3500 DPMko? Takže tady ta bitva bude ukázka toho, nebo já přemýšlím, jak bychom si mohli nazvat tady to videjko. Něco jako nejlepší desítková četa, nebo něco takovýho prostě. No, uvidíte, proč vám tady tu bitvu ukazuju. Hlada. Pro tenhle tank, actually velmi dobrá mapa, protože můžete vzít prostě ty dva badgery a postavit je tady do těch průjezdů, buď oba do jednoho průjezdu, což my uděláme tady s Grosem. A nebyl to úplně dobrý tah, protože on je ten Badger docela velký a budeme se tam překážet. Nebo se dá taky zahrát to, že postavíte jednou Badgera sem a druhýho prostě do toho druhého průjezdu. A nebo můžete jednoho Badgera poslat klidně jakože takhle, druhýho spolen, nebo oba vrchem, nebo klidně oba na mid, nebo když budou mít hodně medek, tak jako klidně to. Ale prostě pokud hrajete Badgery v chatě, tak musíte hrát prostě u sebe. Musíte se snažit, abyste se vždycky mohli pokrýt, protože vás budou chtít detrackovat. Budou vás chtít detracknout a obě, takže potřebujete toho druhého Badgera, aby prostě třeba detrackoval ty nepřátelé, nebo aby prostě když za sebou stojí dva Badgery, nedovedu si představit, jak hloupý by hráč musel být, aby prostě najel dobrovolně před dva Badgery. No a my tady teďka máme pozičku, Badger má 10 stupňů gun deprese, což je jako velmi v pořádku. Takže my jsme tady schopní teďka nějak jako holdit. Pade Bčko to nehraje úplně dobře. A Pade Bčko overpíknulo. A Pade Bčko dostalo track. Pade Bčko dostalo permatrack. No a můžeme počítat, jak dlouho trvalo zabít to padebéčko. Ten permatrack dostal cca v 5.40, takže do 10 vteřin padebéčko minus. A prostě, ale tohle to je hrozně podceňovaná věc, která se ale s těma badgerama, pokud je jako pletuníte, stává fakt často. Vy si prostě permatracknete jakoukoliv heavinu a ta heavina je do 20 vteřin mrtvá, pokud nemá opravy. A je to prostě hrozně satisfying. No a my teda prohráváme. Tak nějak nám pochcípal tým, umřela nám 113, umřela nám 5-7 heavina. A najel tady na nás Fog, který jsme nějakým způsobem byli soustřel. A Gross mi teďka kóluje, že negativní, že mám držet pozici, ať držím HPčka. Což samozřejmě, takže já jsem to backnul. Já jsem chtěl jenom trošku tam potrestat toho focha, protože Badger má skvělou pené, máte 370 na CRku, což je hrozně skvělý. A tím pádem, tím, že CRka mají normalizaci, teda, myslím, řekl jsem to správně, prostě negujou úhel pancíře, APčka negujou 5 stupňů, APCRka 2 nebo 3 stupně. Takže se s CRkama líp střílí do zahnutých, teda nauhlovaných pancířů než zítama. A třeba toho focha prostě, nebo takovýhle, nebo mauze na vrchní pál může probíjet, je to úplně hrozně satisfying. Teďka tady na nás nalítává ten grill, který to trošku prodal.
Já ho mysnul, ale grozu dopnul, takže to nebylo zase tak na škodu. A tady jsem málem píknul před tu E100. A naštěstí jsem si všiml, že na mě jede. A řekl jsem si, že ho teda jako asi vyřeším, ať tu E100 pak už máme prostě z krku. S grozem jsme to otočili teda, tím, že jsme tady hráli sami v podstatě, tak jsme podrželi úplně celou bitvu. Zatím teda máme jediný 4, teďka už 5 kilů v celý bitvě. A ještě tady mají full HP baťáčka. Mně se tady povedla tenhle ten kill na to Fávo, takže už mám teďka Redliho. No a teďka jsem si říkal na tom streamu, bylo to hra na streamu a říkal jsem si, to byla by mega sranda, kdyby jsme měli prostě 7 kilů včetě dvou badgerů a prostě carry tun dvou badgerů. Úplně jsem si říkal, content na videjku, midli, to se bude YouTube líbit. No, takže teďka už v podstatě jde jenom o to, ani nejde o to, že bych si dal tu půlovku, hlavní bylo, aby jsme měli těch 7 kilů včetě. Takže tady teďka budeme nahánět toho baťáka. Já přemýšlím, jestli má vůbec tak nějak cenu. Protože já tady budu teďka stát, budu se tady snažit dávat nějak, nevím, já jsem ještě nestřílel, protože jsem měl vykřičník, tak jsem nechtěl ten vykřičník zbytečně wastenout. Ale tady se už nebude teďka dít nic zajímavého, my teď pojedeme kepovat, protože jsme nevěděli, kde ten bat je a budeme se tady s ním v podstatě ještě minutu a půl nahánět. A teďka ten bat nám dojel teda na bázi, zabil toho našeho grilla. A v tuhle tu chvíli je to teda na nás, tím, že grosík je myslím, ne, není na ránu, dobrý. Takže neměli bychom ani jeden umřít, takže teďka by to už měla být docela procházka růžovým a najíždím sem, snažím se mít cover za tím sloupem, abych mohl případně nějak zajet. Baťák píkuje, já mu dávám tu ránu, ten vykřičníček, takže jsem rád, že jsem se nechal, kdo zdopíná. Takže nakonec máme ten zásadňák, 7 kilů včetě, dvou badgerů a tato bitva byla jako ultra mým. Ale paradoxně, po této bitvě, tak jsme hráli badger pak ještě určitě třeba takových 10 bitev a bavilo mě to, takže on tenhle ten tank, když máte jako nějakou dobrou četu, i ideálně někoho, kdo má stejně jako špatný tank a trápíte se spolu, tak to dokáže být fakt jako dobrý. A třeba když chytnete doly a postavíte dva bežery prostě pod kopec na nájezd anebo pušujete dva bežery městem, tak to jako taky nejde prohrát v podstatě. Takže pokud máte bežera a trápíte se s bežerem a máte nějakýho badíska, který má taky bežera a trápí se s bežerem, tak si zkuste dát chatu a uvidíte, že z trápení s bežerem bude docela actually prdel. Takže bylo to M-ko, válečník, High Calibre, Redly Walters, Biáci a Crucial Contribution, 7 kilů včetě, něco přes 9000 damage včetě, taková co, pěkná bitvička potahaná. Badger, kolektor, který zarábá, takže je docela pěkný výdělek. A taková mým bitvička, která jsem si ale myslel, že by se vám mohla docela dost líbit. Tak jo, to by bylo všechno z tohoto videjka. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o Badgerovi, případně jestli teda dáte na moje rady a budete hrát Badger včetě, případně co je pro vás třeba nejlepší desítková kombinace na chaty, zajímá mě to, takže určitě napište. Pokud vám videjko líbilo, hoďte like, pokud jste nový, odebírejte, čekněte popis videa pro všechny potřebné odkazy, pro členství, pokud mě chcete podpořit a získat fajn výhody tady na tomhletom kanále, Discord, Instagram, TouchGear, GoodLike, všechno tam je. Vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu, mějte se moc pěkně a zatím ahoj.